Dneska je extrémní vedro a konečně čas výletu, léta, přírody a posezení na teráskách, což je sice super, na druhou stranu spousta komárů, klíšťat a různého boravého hmyzu. A musím říct, že při té příležitosti strašně ráda doporučím repelentní sprej od Nobilisu. Už dávno mě nic tak neokouzlilo, protože ta vůně, která z toho je přenádherná. Je citrusová bylina a vlastně nenechává to vůbec pocit mastnoty. Můžete ho jednak, která obsahuje takové ty eterické silice z kadidlovníku a citronely a levandule, což samo o sobě jsou prokazatelně repelentní složky, ale krom toho to obsahuje ještě další složky, které jsou i hojivé. To znamená, že nejenom, že to působí preventivně, ale už i ve chvíli, kdy vás něco ďobne, tak to tu pokožku krásně schlazuje a pěkně to hojí. Takže doporučuji před výletem do přírody nastříkat klidně i na miminko. Oni tam teda píšou, že do 3 let ne, ale já osobně si myslím, že to je opravdu jenom legislativní záležitost. Když se koukám na to složení, tak tam nevidím nic, co bych já nebyla ochotna šplíchnout na své třeba roční dítě teď před pobytem v přírodě. Buď na oblečení, anebo dá se to přímo na kůži rozetřít a pak to krásně voní, i to hezky hojí. A pokud chceme, aby ten účinek byl co nejlepší, tak to chce co 3-4 hodiny opakovat, aby na nás fakt nemohly ty potvory. Tak vám to jenom dávám teď do pozornosti. Repelentní sprej od Nobilisu, fakt krásná věc po dlouhé době, něco, co mě fakt potěšilo.